Ahoj, je náš první den v Anglii. Je 25. září 2025 a spíme někde na parkovišti u moře. A máme Škodu Kodiaq a spíme v kufru. A tady je taťka. Tady tak to vypadá zevnitř, ale tam asi nic nevidíte. Tak. Tak, tady jsou karavany a tak. Ahoj, my vás zdravíme z našeho anglického výletu, kdy jsme si s Matýskem rozhodli, že si tak z prdele jedeme do Anglie. A včera jsme pracovali do 1 hodiny, pak jsme přišli domů, dali jsme si sváčku, Matýsek přišel ze školy, převlíkl si všechno kromě ponožek, sedli jsme do auta a jeli jsme do Krakova. Na letiště to nám trvalo asi 2 hodiny. A potom jsme nastoupili na letadlo. Letěli jsme asi 2,5 hodiny. No možná míň. Do London Gatwick. V Polsku pršelo, ale Anglii už byla tma, takže nevíme. A tam jsme si půjčili auto, měli jsme zamluvené Peugeot 5008, ale dal nám Kodiaqa, nějaký Pakistánec. A teďka je to dobrý. Přejeli jsme do polí k městečku Brighton, což by bylo moře. A tady jsme strávili noc, kde jsme se každý probudili asi 30krát. A kdyby nic, tak je hrozná zima. Koncem září v Anglii už je zima. A teďka předávám slovo svému zpravodajovi Mateušu Krobotovi, který se zachumlal a nechce mluvit. Tak se aspoň podívejte, jak je to tady. Máme krásně jako ve filmu Titanic. Vylez, řekni něco. Vylez. Řekni něco. Mateušu. No, nemáme v plánu přejezd do Eastborough a tam bychom si mohli dát pěší turistiku na útesek. Jmenuje se to Seven Sisters. Ale teď ještě chvilku budeme ležet, anebo bychom si mohli pustit to auto, ať to trošku zatopí. Tak, máme 8 ráno, přesunuli jsme se autem přes několik středověkých městeček na parkoviště South Burn, nebo takové něco, u Eastborough. A přesunuli jsme se tady k takovýmhle ovečkám, ty vám musím ukázat. Jsou tady takovéhle planinky, překvapivě je tady strašně hodně ptáků. Krásná nálada podzimního líného rána. No a ty vole, co to je tam vzadu? Ty vole, co to je? Wow, to je poserzána. Zacházíme tady těmhletěm skalám, tady je nějaká bouda. Budeme muset
musíme asi dolů a tam po tom mostku nějak asi musíme přejít, ale abych se přiznal, nejsem si vůbec jistý, jak toto funguje. Jdu se tady podívat. Každopádně jako jde to, ne? Tohle. Jak jsme došli? Teď máme trošku problém se tam jako nějak dostat. Tak co teď? No? Roboti v nesnazích. Ale jsem tak koukám. Tak vidíme větrníky, které možná patří k Holandsku. Těžko říct. Těžko je vidíte, ale jsou tam. Tak. Dos Krobotos. Jsme se rozhodli, že prostě musíme najít brod. Tak jdeme tady okolo toho, jmenuje se to tady C4 Heads. Kdybychom měli třeba signál, nebo jsme tady třeba měli anglický mňamky. Mňam. Zkus, jak jsou boží. Podívej, kolik jich tady je. No, to jsou manga. Avokáda. Zkus jednou. To je tak božské. Mňam. Chutná tak kyselé sobolí hovno. Tak, mama má doma nějaké problémy, tak ji musíme zavolat. Tak a tam se dá vlet? Ukáž? Ukáž. Už tam není ten telefon. Právě jsme hodili kakoše v turistickém centru. Dočetli jsme se, že mamka má problémy doma s maňouškem a jinýma, nemůže mu sehnat jakoby doktora. A my tady klíným ránem. Good morning. I'm sorry, we are not English. We don't speak English. Oh. Sorry. Okay. Have a nice day. Tak, teďka začínáme stoupat tady na ty klify. Právě jste se jako dozvěděli, že nám paní něco říkala. A my jsme to vyřešili jakoby sexy úsměvem našima 2D neumytýma zubama. Matěj se na ní usmál svým žluťákem a to ji naprosto ozbrojilo. A řekla, OK. A teďka se podívejte na tento zvláštní systém. Tak, podívejte se na to jste ještě neviděli. Co věci, co? No, pojď, a hnedka ten druhý. Tak. No pojď ty, Gugulíne. No nějak na to přijdeš, zkus to. No tak asi ne, tak počkej. Andrew a Mateo začínají stoupat na Seven Sisters. Hele, nezdá se to, ale normálně koukejte. Tam je parkoviště, kde máme auto. A my sem. Tam kolem té řeky až na ten mostek, tam na ten mostek. A zase zpátky sem. Jdeme asi 2 hodiny.
Oni tam ty posrané řeky. Tak si to aspoň užijte. My se po anglickém trávníčku dostáváme na první sestru. Tady tam máme auto, tam vzadu. Konkrétně tam. A to jsme si ráno fotili, jak jdeme sem. A teďka po tom golfovém hřišti, jakoby, už chápu, proč ten golf vznikl tady. My jsme se měli nějakým způsobem dobrat tady tomu výhledu. Já vám ho ještě nedám, zatím vám dopřeju tento nádherný pohled, který se naskytne jednou za 100-150 let. A já už to vidím. Mně se chce chcát a srát zároveň. Tak mrkám. Ptáček tady hnízdí. Má tady sedí na vajíčkách. A Matýsek teďka do něho kopne. Ahoj. Tak počkej. Já si udělám malou fotičku. On se posral, to je krása. Počkej, já tady vypnu tady to videjko, jo? Nyní poměrně scházím romantiku ukázkou tohoto záchodového papíru a příběhem, který za ním nejspíš stojí. Představuji si všechno možné. Kdo došel až sem a vystrčil tu prdel z toho útesu ven a nevysral se třeba tady na té louce. Tak jak říkáme my v Americe, shitty, unbelievably cocky good and nice. To je ale opravdu učiněná krása. Mladá generace je naprosto unešená z takového přírodního zázraku, že to hnedka musí vykompenzovat Duolingem nebo nějakou jinou blbostí. Wow. Právě jsme se stoupili z první sestry, tam je někde za mnou. Potkali jsme holku s huskym. Je pravda, že ty holky tady jako neoplývají úplnou krásou. Na druhou stranu, jak to vidíte na mě, celkem to ničemu nevadí. Ale každý se tady usměje a je milý. Tak a teďka byste viděli, stoupáme na druhou sestru. Vápencovým podložím. Je to jako opravdu krásné. Široké pláně, malá travička golfového typu. Tady tohleto podzimní takové líné sluníčko, nebo jak to mám říct. A do toho takovéhle nudné scenérie. To mi teda jako opravdu, ale opravdu dostává tady tohleto. Jsme na druhé sestře. Víte nás tady rumbuchak. Tak máme dneska 10 000 kroků, právě mi zazvonily hodinky. A to nejsme ještě ani v půlce cesty, tam jdeme tam k tomu zvoníčku, nebo co to tam je. Yes. To je taky jedna ze sester, nebo to je? Všechno to jsou sestry. Řádové sestry. Těžko říct, jestli by se tady líbilo mamce. Co si myslíš? Podle mě taky. Wow, tato část
říkejme jí golfová, mi přijde úplně kouzelná. Škoda, že se trošku mračí, ale vidíte, jako jsme tady ve 4. Neuvěřitelné. Aha, tam nahoře ještě někdo zastojí. Teďka jsme prošli okolo Brass Point. A to jsme v polovině. Teďka jsme v polovině Seven Sisters. Na to, že je 10:45, si myslím, že bychom to mohli zkusit dojet. Pokud teda nezačne pršet. Ale tam je nějaký Fred Olsen, tam je trajekt. 1, 2, já vám to ukážu, ale. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lodí. Tak jo. Teďka nám ještě něco řekne tady pan inženýr, Kopítko. Je to tady super. A teďka nesvítí slunce, takže je tu dobrá teplota. Kolikátka? Jo, dobrý. Tak jo. Tak my zase přihlásíme, jo. Stárek, párek. A letos po 4. moře. Pojď ještě dozadu. No tak je dělo tam. Tak Matýsku, pojď, ty máš takový moudrý nápad. Jdu do kapsy. Tak pojď ty, Interigo. Až dolů. Makej, pojď. Až dolů. Jedeš křivě, kámo. Otoč se a makej dolů. Šup. Tak, máme 3 hodiny odpoledne. Se vracíme z našeho 16kilometrového. Yeah. Matěj se najednou s čapkou stal takovým jako trsňákem. Ale to se jako neděje jenom jeho. To se děje na moře. Tak, Cliffs, Seven Sisters, Yep, znovu ramení, nevyspaní, jenom zima, sprkáme a nemáme hlad, černé fajn žížej, to je docela prostě jako nějakých Asiatů, nevím, co to je. Od Japonců do těch... Ale prostě jako krásný den, musím říct, že tady je to jako fakt nádherný, Vlastně si nespomínám, co tak nádherného jsem naposledy jako viděl, kromě samozřejmě mých dětí a myší. A teďka, jak se dívám sám na sebe, tak jako taky dost dobrý. Šipka si myslím, že je, hele.
Dobrý, panko. Kopni ho. Agresor. No, a tam máme auto. Akorát, že my musíme až tam na ten most. Tam jsou ty větrníky, vidíte to? Tak jestli to je Holandsko, nebo Francie, nebo co to vlastně je, těžko říct. Ale tady jako plavala ta holka. Prostě drsné kcip. Tak, právě jsme sestoupili ze Seven Sisters a prosím pěkně, tady někdo jako poházel koně. Z nějakého důvodu se sem na to chodí dívat haldy lidí, ale to prostě jako, to je jako dost, co, tady to. To jsou poníčci malí, to jsou asi koně na jídlo. Ha? No, tak aspoň něco mi natoč. My little pony, my little pony, my little pony, my friend. My little pony, my little pony, my little pony, my friend. Moji psičkové. Dělej, než ti tam vlezou. Run. To jsou věci. Matýček se mu líbí. No jo, dobrý to máš. Běž k němu, běž se ho pohladit. Matýsku, on tě čeká. Dívej se, jak čeká. Juh. Ahoj, je pořád první den a jsme teďka v Brightonu. Dívej se, chceš tam vidět? Tak, to udělej. Jsme pořád v Brightonu. Ne pořád, jsme poprvé v životě v Brightonu. Jsme poprvé v Brightonu. A trošku to natoč, ne? Dívej, jak tam jede po cestě. Jak tam ty chrty. Já nevím, jestli to vidíme. A nevím, co mám natáčet. Tam jsou vzadu mlýny a tam někde je Daur. Tam je nějaká lanovka, ta tyčka. A tam je naše auto někde. Tam vzadu. A to umím teďka natáčet, tak čo? Tak, jsme v Brightonu. Někde jsme tady zaparkovali a jdeme se projít. Matěj se jít na pláž. Za mě oproti tomu, kde jsme byli před chvilkou, humus. Tamto je to slavné molo. A tady je to taková jako highway okolo tady těch hotelů. Tam ta tyčka, tak ta je jako zvedák pro takové prosklené jakoby kolo, které jezdí nahoru dolů. Jakoby 360 stupňový jako panorama výtah. Musím říct, že jsou asi otužilí, protože ti tady chodí takhle, aby jako kosák z nosa teďka. No. A to mám jako kopku, takže by mi mělo být vlastně teplo. A počkej, dívejte se na to.
Jak se ti líbil dnešek? Co se ti líbilo nejvíc? Skály. Gatey. Tady nikdo tu čepku nemá, tam je aspoň někdo měl. Však to líp, ne? Jsi frajeři, ne? Za mnou Brighton. Už nejde. Ne, už nejde. No to mohli bychom psa, prosím. Psa? No teďka jsme si dali rybu. Ale jako společníka do bytu. Máme dobře docela. Dnešek je jak korálek. Řekni tam. Dnešek jak korál. Tam to řekni Pepikovi. Dnešek jak korál. Tak čus. Když vás nebudem trápit. Jenom, že jako to tu docela hezká. A ta hudba, co? Takže zase sekry, ne bekovky, ale knírky. To znamená? No musíme si nechat ten snídek. Jo? Tak. A to? Nevím. Musíme ho najít někde. Ani nevím, jestli tam tak vůbec můžu stát. Ale asi nemůžu tam stát zadarmo.